Villarrealu mám obrovský respekt, samozřejmě, když vedou španělskou ligu, tak to před Barcelonou a Real Madrid, tak to určitě je obrovská kvalita, co jsem měl možnost ty zápasy vidět, tak v té obrané fázi tam je velká disciplína, organizace, největší síla asi v útoční fázi, kdy opravdu mají technicky vybavený hráče, všechno je to v obrovské rychlosti dělaný, takže určitě to není náhoda, že vedou ligu tady a jak jsem říkal na začátku, prostě mám k tomu klubu nebo i k té hře velký respekt a samozřejmě je to menší klub a je vidět, že prostě jsou hladoví po úspěchu a zatím ten vstup do té sezóny se jim prostě vydařil. Samozřejmě, jak už jsem taky říkal, na tom Rapidu se jim to výsledkově ten vstup do Evropské ligy nepovedl, takže ten Rapid nám ukázal nějakou cestu, kterou bychom samozřejmě chtěli zítra využít a uvidíme, jestli se nám tady podaří domácí zaskočit.